No, tak samozřejmě výsledkově možná to tak nevypadá, ale soupeři to velice těžký. To aspoň, co jsme měli možnost vidět poslední jejich zápasy a jejich přípravné utkání, tak ten soupeř je velice zdatný a dobrý na to, jaké teďka možná výsledky měl, že prohrál na Slavii a remizoval se Zlínem, takže nás nečeká nic jednoduchého. Tak každopádně, já věřím, že hráči to mají v hlavách, hlavně hrajeme doma, přijde spousta lidí nás povzbudí, takže věřím, že my se odděčíme dobrým výkonem a hlavně vítězstvím. V tom nasazení nebo celkově v tom projevu určitě ne, tam si myslím, že to je všechno v pořádku, možná co budeme víc dbát, aby jsme byli víc přesnější, víc v té finální fázi, řeknu, cíle vědomější a těch šancí si vypracovali víc. Samozřejmě ten zápas s Teplic budí takový dojem, že jsme těch šancí měli dost, ale já si myslím, že přece jenom v té první půli, i když ta hra byla velice dobrá podle našich představ, tak jsme si těch šancí vypracovali hodně málo, takže tam si myslím, že nám chyběla právě ta koncovka nebo těch posledních 20-30 metrů před bránou zkvalitnit, takže to bude důležité. To rozhodně, protože oni jsou velice pohybliví nahoře, mají tam spoustu zdatných hráčů, kvalitních hráčů, takže z tohohle pohledu, co se týká naší defenzivy, pokud obstojíme tak, jak v těch posledních zápasech, to znamená, že soupeř na nás nevypracoval tolik gólových příležitostí, tak budeme jenom rádi, ale stojí proti nám určitě v ofenzivě daleko kvalitnější tým. Tak my máme víceméně skoro jasno, tam možná pár maličkostí, možná v jednom nebo ve dvou místech, ale to je z důvodu toho, že jsme měli nějaké lehké zdravotní problémy, takže jinak o sestavě jasno máme. Tak plno nevím, protože přece jenom to počasí k tomu nenapovídá, ale věřím, že těch lidí přijde dost a že nás povzbudí. Ta atmosféra tady byla od prvního kola, co jsem tady přišel, velice dobrá, tak já věřím, že to bude pokračovat a věřím hlavně v to, že hráči k tomu půjdou naproti a že tu atmosféru ještě vyburcují právě svým kvalitním výkonem.